Tak běží čas. Tak se nazývá výstava, poslední letošní výstava na Starém kvartýru, kterou jsme dnešní vernisáží začali. Je to výstava, podle toho názvu, už název ukazuje, že je to výstava, která je věnována hodinám. Hodiny jsou v podstatě definovány jako přístroj k měření času. Člověk už od pradávna se snažil čas měřit. Vycházel z jevů, které byly v přírodě, a vlastně základním takový nejdůležitější věci tenkrát byly měsíc, slunce a hvězdy. Ale to měření zdaleka nebylo přesné, takže se hledaly nové metody a proto vznikají třeba hodiny přesýpací, hodiny vodní, které jsou úplně na stejném principu, a dokonce také svíčkové hodiny. Asi ve 12. století se objevují mechanické hodiny a ve 13., ve 14. začíná jejich rozvoj. Kyvadlové hodiny se objevily roku 1657. No a 18. století je v podstatě století, kdy došlo k největšímu rozvoji těch mechanických hodin. Na naší výstavě jsou především mechanické hodiny a sem patří především tedy hodiny kyvadlové, ale stejně třeba by mohly být běžní. No a my tu máme opravdu obrovskou spoustu těch mechanických hodin, ať jsou to budíky, ať jsou to stojací hodiny. Starý kvartýr v Lužicích se opět stal dějištěm návratu do minulosti, tentokrát v podobě přístrojů, které měří nezadržitelnou veličinu čas. Hlavním přispěvatelem a vystavovatelem je pan Radovan Ruter. Od kterého roku hodiny sbíráte? 50 roků určitě. Já jsem právě začal spravovat budíky jako babičkám různě a oni mě nosili zase nějaké zgarby, které nešly. No a tak jsem do toho zabředl a naopak se začaly pendlovky dělat. Takže já přesně nevím, jak je to dlouho. Kolik teď máte exponátů? No, toto je zlomek toho. Které hodiny jsou pro vás ty nejvzácnější? No tak tady ty sloupkové, ty jsou ty alabastrové sloupky, co mají. Z kterého roku pochází? Myslím, že tak nějak kolem 1848 nebo tak nějak. Vy jste ukazoval dva budíky jako raritu, tak můžete popsat, odkud je vlastně máte? To se člověk dostane k tomu různě. No a to právě byla taková rarita, že to je na ten budík jako, to je vlastně anglicky, to jsou mafiáni, mafiánské auto. No a to je anglický voják, který zkrátka budí lidi takovým způsobem. No. Celé slavnostní zahájení výstavy probíhalo na dvorku Starého kvartýru, kde zaspíval i chrámový sbor Mikulčice pod vedením paní učitelky Havránkové. V jedné místnosti můžete nalézt vernisáž obrazů pana Jana Hermana, namalované před červnem roku 2021. Tehdy nikdo netušil, jak obrovský význam budou mít obrazy o dva roky později. Výstava se jmenuje Ztracený svět. Jaký to má význam? Můžete to popsat? No, má to význam ten, že máme tu přírodní koupaliště v Lužici, starou cihelnu, a přišlo tornádo. A to, co je okolí toho koupaliště, se úplně změnilo. Stromy, les, všecko zmizlo, dneska je tam holina. No a tohle je vlastně už historický záznam toho, co bylo. A už se blížíte pomalu k té nejhezčí místnostce. No pojďte honem nakouknout. Podívejte, tady krásná místnost našich babiček a prababiček. Lustr z lužické sklárny, křesla, stolování, nábytek, to vše si někteří z nás připomenou, když trávili čas na prázdninách u babičky. Výstava, kterou jsme dneska zahájili, bude probíhat každou neděli. Starý kvartýr bude otevřený každou neděli od 14 do 17 hodin až do konce února. A já bych vás ráda k nám pozvala, pojďte se zastavit v dnešní uspěchané době, pojďte se vrátit do dob vašich babiček a podívat se na hodiny, které vás třeba provázely vaším dětstvím.